Tu zprávu do chatu dokážu pochopit. Tak, pokračujem. Ano, začínáme znovu, pokud jste teďka přišli. Čau, hrášku. Poté jsme umřeli. Nepodíval jsem se na terorbíka. Nejde nic. Terorbíka jsem si všiml moc pozdě a nešlo nic. Zabil jsem vás, kde se tím můžeš chlubit teďka. Gratulky. Tyjo, tohle byla tak dobrá písnička, ty vole. Jak jsi se zabil, prosím tě, ať se to naučím. Haló? Proč by ses to učil? Mufanima nefunguje to. To je mín. Za to můžete vy, málo pozbuzujete v chatu, přesně tak. Je to vaše chyba, ne naše. Je to vaše chyba. Vždycky to, samozřejmě to není moje vina, to je normální. Vždycky to musíte hodit na někoho jiného. Díky moc za ty followy ještě zpětně, děkuji, děkuji, děkuji. Čtení. Na skale, přečti mě. Máš radost? To bude skill issue. Halo. Já si připadám, že mi v tom chatu teďka pomlouváte trochu. Nevím, jestli jsem to úplně zastánce. To se proti tomu nemůžu bránit, hledá vás všechny vybavovat, ale to bych byl proti sobě. Nemůžu si vybanovat jediné dva aktivní lidi v chatu. Museli by vás někdo nahradit. To nebylo na tebe? Jak nebylo na mě? People skill issue není? Počkej, najdeme skill issue, ne? Emotikon. Je tady skill issue, ne? Je to skill issue. Můžu? Píšu si tě. Skill issue. Je tu people skill issue? To je jasný, že na tomhle streamu musí být people skill issue, ty vole. Kde žiješ, ty vole? Jasně, že tady musí být. Jakože já jsem expert na skill issue. Jo, to je kolečko. Vždycky zbožňu, až ta cesta je do kolečka. Tohle je na blanket vibe. Teda na blanket jam. Mám žíšu. Teď jak ty písnice bylo Take My Time, tak mě napadlo tohle. Take My Time. Já jsem dneska jedl vtipnou kaši, asi já nevím třeba. Nevím proč to napadlo. Neptejte se mě, jak mě to napadlo. Já nevím prostě, já jsem, je, to je. Já říkám, já jsem dneska měl nějaký vtipný bonbon, nebo já nevím. Jsem si dělal toasty, asi ty toasty byly vtipné, já nevím. Většinou nemám tak extrémní vtipný smysl pro humor.
Vtipný toasty. Tak říká se vtipná kaše, já jsem měl jenom toasty. Vtipné motyly křídla, to by musel být Wilson vtipný. A on vtipný rozhodně není. Zabiješ pár motýl a dáš je do Red Bullu. Red Bull s máslem. Fajn, máme deal, hele. Pokud umřu v tomhle světě, tak koupím Red Bull a máslo a vypiju Red Bull s máslem. Pokud umřu v tomhle světě. Clip it and ship it. Pak mrtí na Discord, to už se stihl klipnout, nebo? Hadrate Red Bull s máslem. Já doufám, že se s tajnou nepozvracím. Popcorn s máslem dobrý, ne? Popcorn s máslem je dobrý, tak Red Bull s máslem taky nebude špatný, ne? Jo, 8 chci mou tvou hydrataci. A já kdybych byl extrémní salát, tak můžu říct, a já chci tvé peníze. Pravděpodobně nedostaneme ani jedno. Ani jeden z nás nemůže mít to, co chceme. Co uděláme? Nic. Čau Makrone, zdravíčko, vítám tě tady. Jak žiješ? Doufám, že se máš skvěle, doufám, že užíváš, doufám, že se máš dobře. Ne, to je jeden známý, jsme se dříve bavili, víš? To je kamarád z minulosti, takže já jsem s Makronem znám osobně. Akorát jsme tak nějak ztratili kontakt, ale to je tak s většinou lidma, že jo? Je fajn vždycky vidět známou tvář. Tady je co za bajom, potřebujeme kaktus vidět. Co to je? Nevidím tam kaktus, jestli to je bikini, nebo jestli to je DFko, nebo oáza. Yesterday. Se tam dorazím ale jen koukat. To je milé. Yes, Virginia. Vždycky si mi to, abys něčeho si vzpomenul na Kingsmana. Take me home, country road. Jako odpálila tam mina. Tak Menoris má teď nový favorite list, ale je to mod config. Čestr! Já se pak mrknu. Wormhola. Chester by měl být emoji. Není, ty vole, víš, co by bylo vtipný udělat? Byl by strašně dobrý udělat emotikon na 7TV Chester Jam. To by bylo tak extrémně dobrý. Akorát hádám, že nic takového neexistuje.
mít prostě Chester Chomp, hovno. Ha, máme Chestera. Nice, někdo actually udělal. Nevím kdo, ale někdo actually udělal Chester na 7TV. Tak jako ho psá, když chodí, no. Ten emo tady musí být? To jsem nevěděl, někdo z DS3 streamerů udělal 7TV emotiko na Chestera, to cením. A mám reklamu na Samsunga. Samsunga. Samsung mi tady nebude štrištolkovat. Já mám všechno Samsungu. Tomže to potom se to neukáže? Neukáže, protože to není refreshnutý. Na novém streamu už to bude vidět. Stejně jako tohle. A tak neukáže. Oh. Já bych to měl nějak aktualizovat ten plugin, ať tam jdou vidět 7TV emotikony. Skardarko, díky za ten follow, děkuji. Já na ten plugin pak kouknu, jestli tam nemá podporu 7TV emotikonu. Bookpack. Bookpack. Za málo jsem tě pozval dávnější, ale nevím, proč jsem měl unfollow. A jsem tě už nebavil. A nebo jsem tě přišel nezajímavý v tu dobu, což je extrémně možné. Každopádně no hard feelings, vítám tě zpátky. Jakoby, proč mi tahle kombinace emotu přijde extrémně funny? Jak jsem teďka viděl pod sebou. Tvo mě je 12 prostě, nechte mě vole, je 12. Nechte mě bejt, tohle mi přijde... Já nevím proč, ale mi to přijde extrémně funny. Já vím, mě je 12 vole. To bych nedal čestit svoje follows na Twitchi. Já jsem to občas taky dělával, ale... Teď jsem to dělával. Já mám taky ve followu hromadu bordela a pak si říkám, od skry mám tady tohle člověka follow a pak to dávám pryč. To dokážeš si představit, ty vole, že si tak bydlíte a najednou vám přijde prostě nějaký týpek, začne vám kladivem mlátit do baráku. Teď se objevíte v trenkách prostě na ulici a začne vás mlátit sekerou po hlavě. Tomu se říká zlej sen, jo. Možná pro někoho splněnej sen. To je nějaký remix, zase. Aha, okej. Okay. Proč tam jsou pružiny v tom? Proč ty bížíce jsou pružiny? Au.
Je zajímavé, že mě viděl z toho okna, ale je zajímavé, že na mě hnedka byl agresivní, že mě asi pravděpodobně viděl z okna. Což jsem nevěděl, že je možné. Já mě tato verze nebaví, to je taková divná. Taková divná. OK. Jenom tě viděl z toho okýnka. Jako jinak si to nedokážu vysvětlit, že po mně byl, že na mě byl agresivní. Co je? To nemám, zlato? To je oáza nebo? Čo to je? Tohle bude asi oáza, to je dost malý. Jo, je to oáza. Jdem na kaktus. Kaktus lidi tady, ježich, tyjo. Krám, on říkal bambus, ale to nevadí. Ketkus? Co Katniss? Já nemám trávu. Já nemám trávu, prdele. Tak na kaktus si nejdem. Jo, bugnet si taky neudělám. Hele, strom. Vesnice. Nice, okej. Okay. Jediné, co nemáme, jsou kočky. Kde HP? Budou. Plus 8. Woo! Tohle je jiná vesnice, to nevadí. To nevadí. Ty living logy potřebujeme sebou, že jo? Kdyby nám... Jeden, tři, potom tutor, bys to mohl dát. Jakým tutoriálu myslíš? Jaký tutoriál, co? Myslíš potom speedrunu, nebo? O čem to mluvíš? Jo, bikini, jo, takhle. Nejsem Woody, že jo? Proto si myslím, že jako když takhle můžeš vysolovat B-Queen tak rychle, proto si myslím, že by se skill tree měli prostě ze začátku světa dost omezit. Jako nemám proti nic proti skill trees tak, jak jsou, ale kdyby byly omezeny za každý boss jeden, myslím si, že by ta hra byla trošku jako více rewarding. Že by zabil bosse a dostal si prostě o možnost si vybrat skill. Jakože na skill trees. A že bys byl zase o něco lepší. Si myslím, že tohle by bylo mnohem lepší řešení, než přidat takhle možnost jako hele, navolte si skill trees a buďte OP jako prasata. Nechci třeba za hodinku dát komuniťák? To je otázka na vás. Chcete dát komuniťák? Protože komunitní server znamená, že tam musí být komunita. Au. To asi záleží na vás. Ale ne všichni, co zabíjet bose? Tak co ty chceš dělat? Vlám si k termu. Ale to není problém. Tam není jako, já chápu tvůj argument. Chápu tvůj argument, že ne všichni chcou zabíjet bose. To já chápu. Ale tím pádem by progres taky neměl být limitován za bose. Tedy když chceš dělat progres, tak bose musí zabíjet. Jinak budeš straglovat.
Takže podle mě limitovat ty skill trees tak, aby se ti odemkl po každé jeden za každého bose, že by si mohl vybrat. A jelikož v té hře máš spoustu možností, kterých giantů můžeš zabít. Prostě kdyby to bylo tady na tyhle gianty, že jo? Na všechny tyhle gianty jeden skill. S tím, že bys měl jich maximálně 15. S tím, že ta volba těch skillů je hromada. Bys nejasný musel zabít ani polovinu z nich. Já bych byl very happy. Tak dáme komunitách v 8? Tak komunitách v 8 třeba do té 10. Jestli vám to udělá radost, tak asi klíďo píďo. Ale já potřebuji na záchod, hned se vrátím. Tak jsem zpět. Ta písnička je má jednu scénku z Family Guy, Kaťata. Já jsem Family Guy neviděl všechny díly, mě to moc nebavilo, mě bavilo jenom ono, Family Guy má takový jeden blbou věc, že ten jejich humor se hodně rychle ohraje, ale hodně rychle, fakt jako hrozně rychle se to ohraje. A pak už to není ani vtipný, už to jako je trošku víc cringe než funny. Říkal někdo u RHP. Tohle jsem některý z jejich humoru přeskakuju. No ono to není úplně špatný seriál, ale někdy je to prostě pro mě třeba za hranou, i když jako chápu proč a tak dále, ale prostě mám jako nejradši mám prostě Futuramu, no. Pak mám nejradši mám prostě Futuramu a na to nic nemá prostě. Takata. No tak já mám trošku childish humor, no, já mám trošku jako dětský humor. Já vím, že Family Guy měl crossover se Simpsonama, možná i s Rickem and Mortym, možná taky. A s Futuramou pravděpodobně asi též, no. To nebaví. Stamp on the ground. Nam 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 nam. Nam. To bylo jenom proto, abyste viděli, co vás čeká. Ještě, že nebude ten skibidi tohle film, nebo co to je? Já jsem to nesledoval vůbec, já jsem tohle vůbec nesledoval. Já jsem sledoval jenom ten, já jsem sledoval v rámci toho jenom to lore video od Vidraila. Pam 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 jumping on the ground. Nejlepší žít typek do jak Mortyho, tak Ricka. To ani nevím. No pro ten direktor, co to chtěl udělat, ten film poslal DMC na Garyho Newmana, který dělal Garry's Mod. Já vím, to jsem slyšel. Ale nevím, jak to dopadlo. Což je extrémně fachne, no. Ale já to, už si to jako nepamatuju tolik a
Já už říkám, Morty moc nesleduju, mě už to jako tak nějak přestalo bavit. Ty první série mě bavily extrémně, ale pak mě to extrémně přestalo bavit, že už prostě si to ani nepustím. Ale kdybych se měl k něčemu vrátit, tak leda prostě k tomu, no. Tak asi k Futuramě bych se vrátil a velmi rád. Teďka mi HBO napsalo mail, že vydali jsme Rick and Morty anime a já jenom, no víte co, děte do prdele. To je takový nezájem, jsem tomu dal extrémní. Taky už neví, jak tu značku více milkovat prostě. Taky už prostě neví, ty vole. První série mě ale bavily extrémně, to byla extrémně fané, no. To už bylo. Samba Arie už byla. Samba Arie tutut. Jinak víte co? Co jsem ještě neříkal, tak konečně jsem za volný časy cestování autobusem doposlouchal jsem se k závěru Pána prstenů jako knihy. Jsem konečně prostě v poslední kapitole a konečně jsem se k tomu doposlouchal. Trvalo mi to půl roku, co tu audioknihu mám prostě v telefonu, co jsem ji kupoval prostě v akci z audiotéky a až teprve teďka jsem se dostal k tomu doposlouchání. Protože já jsem to prolínal ještě dalšíma knížkama, já jsem si poslechl znova Hunger Games, celou sérii, poslechl jsem si znova Baladu o ptácích a hadech. Tak co, končí to metalem? Já ještě nevím, jak to končí, já jsem se doposlouchal k závěru, já ještě jsem ten závěr neslyšel. Jsem byl dneska na home office, takže dneska jsem to neposlouchal. Ale doposlouchám se k závěru. Ale musím říct, že ta knížka, že když člověk poslouchá tu knihu, tak jsem si říkal, že mě k tomu chybí ty epické bitvy, které prostě byly v tom filmu natočené. A teďka, když si člověk pustí Pána prstenů, tak si řekne, že to je jako extrémně husté na to, kdy to vzniklo. Že to, jak ten film vypadá dneska, ten první díl, je to extrémně husté, že to prostě takhle vypadá s tou technologií, jaká byla. Prostě člověk to mnohem víc ocení. Jako jasně mám v rámci toho světa více informací. Ale jinak mi ta knížka přišla celkově jako taková dost až utáhla v některých případech. Já jsem tak doufal, že mi skončí už scény s Frodem a Samem. Mi to přišlo tak extrémně natahované v té knize. Že já vždycky prostě byl tam Aragorn a jo, scény s Aragornem a Legolasem a pak jsem prostě půl knihy poslouchal Froda a jenom jakoby já vím, jak to dopadne, já vím, že oni prostě projdou nějakýma nástrahama, ale je to extrémně dlouhý. A tohle je the druhý Delicious Forest. Mně prostě v té knize chybí tempo u toho Froda a Sama. Mi tam chybí hrozně tempo. Na mě to prostě bylo hrozně dlouhý. Jako a ne, že bych měl hlavu vyjetou z TikToku nebo něco, já na TikTok nekoukám, ale ani na Reels, ani na Shorty, jo, takže já nemám tady v tohohle attention span, mám tady v tomhle dobrý, ale ani neposlouchám podcasty dvakrát zrychleně, jo, ale prostě na mě to bylo moc pomalý, to tempo s tím Samem a Frodem, já jsem mu to vždycky usínal.
Ale jakmile tam byly nějaký jako scény s tím Aragornem a tak. A jak je ten film udělaný nějak to, jako jak je to prostě akční film dobře udělaný, tak fakt jako dokážu ocenit, jak si to interpretovali a interpretovali to perfektně. Sice tam byly nějaké nepřesnosti s tím filmem, že Aragorn ten meč dostal ne až ve třetím díle, ale dostal ho vlastně hnedka na začátku, ten meč. Od toho, takže tam jsou některé scény domyšlené v tom příběhu, ale jinak to je prakticky jako totožné. A je to dost věrný předloze. Ale mám více informací o tom světě, což se taky hodí. Ale víc mě teda bavila nejlepší audiokniha, co jsem kdy slyšel, byl Marťan. To mě bavilo extrémně, když jsem poslouchal Marťana jako audioknihu. A potom mě bavil Spasitel. Já jsem třeba, a bavil mě hodně Spasitel jako audiokniha, to byla taky perfektní knížka. Já jsem třeba u první knihy usínal a vzpomenej si, co to bylo? Co to bylo za knihu? Hodně na audioknihu záleží, kdo to namlouvá. Jestli u toho nějak zajímavě intonuje. A co to je za knihu, hodně záleží, no. Jsou prostě audioknihy, u kterých já usínám rád, a jsou některé audioknihy prostě nejsou vyložené na to, abych u nich usínal. Ale vždycky, jak poslouchám audioknihu po druhé, Pán prstenů, Smrštěnkov prstenů, jo takhle. A to jsme audioknihu, jo? To se nedivím, to se upřímně nedivím. Jinakož ta kniha je dlouhá jako prase. Jo, četl si, takhle, jo, takhle. Já myslím, že audioknihu, okej. Okay. Já bych asi nedokázal tu knihu číst. I když mě to extrémně zajímá, ten příběh, tak asi bych to nedokázal. A díky za ty followy, ještě zpětně, děkuji. Očima velmi rád do knihy, protože blbě vidím, už vždycky kupuju na svátky, takže můžu se inspirovat. A na čem kupuješ audioknihy? Pro moji zvědavost. Já používám audiotéku hodně. Že mi mám pocit, že v Česku je nejlepší na to audiotéka, ale jestli existuje nějaká alternativa? Protože já vždycky kupuju audioknihy ve slevách. Prostě vždycky, když mi vyskočí audiotéka, že mají slevy na audioknihy, tak já je projíždím a říkám si, co by mě tak zajímalo, protože já mám audioknihy už poměrně hodně, takže já reálně nemusím už... Já jsem myslel, že tady bude vchod do jeskyně. Takže já už nemusím jako kupovat další audioteky, mám prostě teďka v vozovkách hodně. Takže mezi nimi můžu jako se k ním vracet. Protože mě baví poslouchat stejné věci pořád dokola. Jako pouštět si Harry Pottera pořád dokola. A jako poslouchat furt ty samé věci dokola. Mě to prostě vyhovuje, protože to znám na spamě, můžu u toho pracovat, můžu to dělat další věci. Můžu to udělat prakticky cokoliv. A v tom mi to hrozně vyhovuje. A u takových audioknih se i dobře spí, protože víte, o čem to je, že jo. Jo, CDčka, takhle. Jo, takže on jde ještě CDčka. Tak já bych nemohl mít doma CDčka na audioknihy. Protože v autobuse bych chodit s nějakým reproduktorem, ty vole. To bych mít nemohl, no. Čistě z funkčního důvodu. V knihovně CDčka. A to kde se dají koupit CDčka jako audiokniha? To koupíš normálně jako v knihovně? Normálně Wi-Fi běžná rameno. Jako v dřívějších dobách, že? Chodili s těma kazeťákama. Dáš 50 kazet do kapsy a můžeš tam mít celý Pána prstenů trilogii. Tam to třeba jsem již koupil Music Mana, není to Discman? Znám to pod termínem Discman. Pam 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 pam. Co byste teda radši? Jdeme na komuniťák nebo dáme nějaký forge nebo něco? Ale asi ten komuniťák dáme, co? Teda.
Takže komuniťák dáme, jo? Jsem to kvůli hardcore a tleskání jako Hagrid. Můžeš tleskat i nám na serveru. Kdo by teda šel na server nebo hardcore? Uděláme anketu. Hele, uděláme anketu, počkejte, jo. Uděláme anketu. Nechám vás hlasovat. Mně je to osobně jedno, jo. Já mám v uvozovkách dneska průměr splněný, takže jsem zase blíž k partnerovi, kterého mi stejně pravděpodobně zamítnou, ale minimálně jsem k němu blíž, k tomu zamítnutí. A když vyhraje HCčko, tak budeme pokračovat v HCčku. Tenhle svět mám celkem blbě rozehraný, ale... Nemůžeme se už zdržovat, no, prostě jdeme do caves, prostě už nemůžeme se zdržovat, už to prostě nejde, no. Já bych se měl rozběhnout do těch ruin. Golkner skoro teď psal. Teď mám dilema. Čau, Oxy. Barbecue stromové. Nemám dostatek zlata, ale. Yikes. Nemám dostatek zlata na ten krumpáč. Da. Musíme skočit wormholou na zlato. To není zlato. Hele, triple mech task, to je nice. To znamená, že tady je tento biom, takže máme zlato. Nice. No, víme, kde jsou triple mech taskové, to je fajn. Potřebuji ještě něco ze zlata? Asi ne. Asi nepotřebuji nic ze zlata. Tak se vrátím zpět. Takže server, jo, říkáte. Srdce ze zlata. Jsou na zlato. Buchet je spousta. Lahodná sousta, ne, protože to napadlo. To je aspoň gem. Buchet je spousta. Lahodná sousta. Ještě skončil, nehlasoval jsem pro hardcore. Tak je to 3-3, říkáš, jo? Jako co vy mi dáváte zabrat? Já bych nejradši hrál v obojí, ale já se nerozpůlím.
Fajn, tak to děláme ještě jinak. Jedničky pro hardcore, dvojky pro server. Šup. Dva dva, já vás moje kašlu. Ano, to je zas dva dva. Já nemám jak vyhrát. Tři dva, okej. Tři dva remíza. Velký prej ještě přijde. Počkejte, ale ten server je rozehraný nebo není? Počkej, je rozehraný nebo není? On je rozehraný ten server. Tam je jeden 16. Hele, uděláme to jinak. Jestli tam je jeden 16, tak to nechci resetovat. Já to nechci resetovat. Čau, čau, čau. Já nepůjdu na komitě, jdu na výletích, ale šel bych, ty, what the fuck. Hele, uděláme to jinak. Uděláme to jinak, jo. Domluvíme si přesně den. Domluvíme si přesně den. Sedmnáct dní, no právě. Právě. Uděláme to takhle. Ve čtvrtek se domluvíme, ve čtvrtek v 6 hodin si zahrneme komuniťák a budeme hrát i v pátek. Vezmeme tyto dva dny na ten komuniťák. Nechte mi teďka ještě vařit hardcore chvíli, protože mi to teďka extrémně baví a nechce se mi to vypínat. Takže mi nechte vařit, vyblbněte se na serveru, najděte tam nějaký chyby, pravděpodobně tam nějaké budou. Takže se vyblbněte, ve čtvrtek, což je za dva dny, 22. si to resetujeme a rozehrajeme to. Klidně si pak ten svět můžeme uložit a vrátit se k němu. Dažo znamení, či mám já, klidně můžeš dát ty, hele, plan, tak klidně to napiš ty, že ve čtvrtek v 18.00 půjdeme na server. Protože já možná zítra budu mít day off, to ještě uvažuju nad tím a dneska to, sedím rovně. Ať to prostě neděláme narychlo, že a já můžu dneska ještě pokračovat v hardcore vařit. Já chápu, že Kova chce vidět, že se mi to nepovede a že budu žrát maslový Red Bull. Kdo nepochopí, nepochopil. Kdo nepochopí, nevadí. Je to úplně jasný. Že jsi říkal, jo, v 18.00, v 6 hodin. Tak, jdeme pro lanternu. Lanterna, here we go. A můžeme jít do ruin. A můžeme jít opět do ruin kouzlet. Jo, to bych chtěl nějaký zase jiný playlist. Už posloucháme furt to samý dokola. Chtěl by to něco jiného. Pustit rádio.
Tak. Tohle je úplně ideální na to, když jdete autobusem a prší a čumíte ven z okna. Tohle je prostě tak dobrý feeling s toho mám. Ale bez tohle, já mám Edena hrozně rád. Jsem u Edena hrál ještě lolko. Jo, tak těším, a ten zvrací stůl, ty ho budu mít za měsíc, neuvěřitelné, já se těším, vole. Už mi nebudou křupat záda, budu moci, vole, normálně stát u toho. To bude pecka. No, já se na to fakt těším, těším se na to, až budu se stát za zdravěji u stolu, vole. Za měsíc by mi měl dorazit. Jo, lanternu. Já si to hodně slibuju. Samozřejmě mě zajímalo, já si udělám jen takovej test, jo. Kdo mi teďka poslouchá, je tady někdo, kdo je tady poprvé? Vyloženě, first chatteři, ukažte se, zamávejte na mě, čímkoliv. Samozřejmě, co je proprietary. Je tady několik first chatterů dneska? Povězte, kdo poslouchá. Jsem zvědavej, třeba to nebude nikdo, což... Ale se mě to, zajímá mě to. Kolik tu máme first chatterů dneska? Zbudím vás, lurkerzóny. Ne, že by mi vadilo, že lurkujete, klidně lurkujte dál. To je jenom pro ty aktivnější. Já... Nevěřím, proč asi? Tak, jdeme. V jeskyni jsou juicy berries, to je možné? To ani nevěděl, že je možný. Crockpot. To je dobrý, actually. To je actually dobrý. Objednal se někdo další meatballs? To je dobrý, set piece. Velmi dobrý. To za to nebudu brát. Zbytečné teďka. Je dost dobrý. Cookbook. Ještě se ten monster meat vzal. Je, to je country. Doleva, doprava. OK, doprava. Jsme úplně na špičce vlevo. Lord. Další pixkiny. Nemám žádný modrý houby, nemám žádný heal. Nemám žádný heal, ani motýly nemám. Co s tím? Co s tím budeme dělat? A nepište nedávat damage, jo? Nedostává damage. Dokonce si v kejpka může nastavit classing starting. Jo, ale já jsem nevěděl, že jako je možnost, aby tam byli, víš? Jako, nikdy jsem na tím nepřemýšlel, že se může stát, že budu už mít prostě juicy berries v kejpkách. Nikdy mi to ani nenapadlo. Ale dneska, teď jsem si jako uvědomil, že je to asi jako možné.
Hele, ta hra mě vyslyšela. Jak se tam dostat, ale... To je, oč tu běží. Lol, to je spojený, ha! To je spojený! Lunar Grotto! Jsme tady. To si neudělal lopatu. To jsem mohl. Ale oni vylezou, za chvilku. Doufám. Jeden pixel spojený, tomu se neříká pixel. Řekl bych jeden turf spojený. Pixel je maličký. Čtvereček, taky možnost. Čtvereček. Využít tu zlatou sekirku asi není problém. Neměl jsem vtipný toasty, neměl no. Ale to můžeš napravit. Můžeš si udělat toasty. Toasty jsou estir jídlo. Ne bez síru? Nemáš sír doma? Já vždycky, když jdu do obchodu, tak jedinou věc, co kupuje, je prakticky sýr a salám. Jako nejvtipnější je, že já kdybych... Že já když chodím do obchodu a kdybych bydlel sám a nebydlel s přítelkyní, tak pravděpodobně žeru jenom toasty. Takže já bych byl línej dělat cokoliv. Já bych prostě klidně 24/7 streamoval a chodil do práce, ale žral jenom toasty. Já prostě toasty mám fakt hrozně rád. Ale hádám, že bych se toho dříve přežral jako waflí, ale prostě já bych jako klidně dokázal žrát toasty permanentně. Těch blondrý chup tady, ty vole, škoda, že nemám fakt to. Nechce začít být ten? No, že bych to tady vyzbíral. Wanna be right. Já se nemůžu? Jasně, jestli si nemůžeš, tak to chápu, no. Ty vole, nezávidím, ani náhodou. Nezávidím, vůbec. Jedno zlato máš science? Jako jo. Mám čas a nemusím nikam spěchat. Já vím, že to stíhám extrémně rychle, potom už jak se dostaneme do těch daň, do toho. Že to stíháme pak rychle, takže já nemusím fakt spěchat. Sledujte, já stejně jak přijdu a oni už teďka budou vyrostlí. No jasně, že jsou. Jasně, že už jsou vyrostlí. Že mi to vůbec překvapuje. Mě nezastavíte, houby tupí. Nezastavíte mě. Ale jsem přeposlouchaný. To je zas Eden.
jako myslím si, že 22, možná 26 modrých hub, teda 30. 30 modrých hub na healy bude stačit, ne? To musí stačit jako heal. Mi neříkej, že s tím dokážu umřít v ruinách. Ale jo, tak už to je ostuda. Normálně vyhlašte, že jsem špatný a já to už pravděpodobně budu smutný. Dobré, jdem hledat. And still. Good change. Hotovej tank? Teď potřeba mramor. Starsky, nazdar. And still. Teďka mi nejlepší loot z Guardiana byla fakt Walking Cane, protože všechno ostatní si můžu vycraftit. Pokud mi padne Walking Cane, tak máme zase dobrý začátek. Jen potom neumřít. Ale jinak si můžu úplně všechno vycraftit, co mi z Guardiana může padnout. Takže Walking Cane by byla super. Když padne Magi, nebudu se zlobit, ale můžu si ho vycraftit. Čau, šote. To je hodně nějak vyčilovaná písnička. Mám rád Edena, no. To je hrozně pěkný. Jako Eden má strašně dobrý songy. Můžu jenom doporučit. Já jsem ho poslouchal, ty vole, když mi bylo 15 a hrozně jsem si na to vibeoval. On má trošku takový, některé má fakt jako depresivní. Ale některé jsou fakt jako dobré. Terror Beak. Můžeme vyplatit, můžeme si... Můžeme se pomstit. To jsem si extrémně vychutnal. Banány. Kupko banány. Kervík. Já vím, že jsi vzhůru. Aha, počkej. Tohle je živej červík, protože je wet.
Borderlands 4 announced? To je Gamescom vlastně. On je dneska Gamescom, že? Co úplně zapomněl, že je Gamescom dneska? Mě když tak informujte o zajímavých věcech, já se na to pak podívám asi nějak zpětně, ale když tam mi dávejte nějaké základní info, pokud to sledujete, tak mi případně dejte nějaký info navíc, když se oznámí něco zajímavého, co by mě mohlo zajímat. Do těch opět je tu hodně. Ale kuci, vás chodí čím dál víc. Goat Simulator Remaster, si děláš prdel. Oni fakt budou remasterovat Goat Simulator. To je haluzno. A Borderlands 4 se nedivím, že byl oznámen. Díky tomu filmu. Ale máme Guardiana. Máme Guardiana. I'm falling. Já jsem blbec, to jsem udělat nechtěl. Trošku mě překvapuje, že tady není ten sedící ten. Jo, on tady je. Tak, jednu věc hotová. Jedna věc ze tří. Tak, najdeme Guardiana. Čau, Hruško. Dobrý večerníček. I've been thinking too much. A to mě nebaví už. Tohle neznám. To není špatná besnička tohle.
To mě baví. To mě hodně baví. Zasypnul hardcore? Ne. Mě vždycky baví to vaše překvapení. No jako umřel jsem dneska víc než jednou. Dneska nebyl úplně dobrý den, no. Ani nevím, na co jsem umřel poprvé. Zabil mě terrorbík. Jo, ten terrorbík jenom. Asi. Prdele. Čus, ale je možný, že čtvrtou zimu po sobě nepřišel D-Club, zhraju single. Kdo a kde jsi byl v zimě? Kde jsi zimně byl? Co děláš v zimě? Hodně v jeskyních. To je tvoje odpověď. Protože D-Club potřebuje 20 dní, nebo myslím 15? 20 dní v zimě nahráno. To znamená, že on se ti spavne prvních 30 dní. Hned na 30. dnu, což oběhlo 5 dní v zimě, myslím. Ne, 10 dní v zimě. A pak on potřebuje nějaký čas v zimě, ne kdykoliv jindy, ale v zimě potřebuje čas, kdy se ti může spavnout. Pokud ty strávíš další čas v zimě jeskyních, tak ten timer je pauznutý. To znamená, že se ti nemá kdy spavnout, protože se ještě za tu zimu nestihne respavnout. Takže musíš zůstat na povrchu třeba nějakých 10 dní v zimě a on se ti pak respavne. Nevím, jestli to je přesně 10 dní nebo 15 nebo 20, kecal bych. To si nejsem teď jistý, ale ten cooldown tak takhle funguje. Že ten cooldown se obnovuje jenom v případě, že jsi na povrchu. Myslím, že se do toho nepočítají ani oceány. Když jsi v oceánu, tak to taky, myslím, neplatí. Musíš být vyloženě v tom. A nebo hostile flare, ano, můžeš si to použít hostile flare, ano. To jsem teď úplně zapomněl, že existuje vlastně. Můžeš použít hostile flare, což je z gloomer goopu, vycraftíš flare, pak ho přidáš tomu gloomer goop. A tím si přivoláš Deerklopse v zimě. Ale měl bys první vyvražit McTusky, protože ti může místo toho přijít McTusk. Jako nejrychleji získat spuls, hrát. A nebo si nejrychleji koupit. Nejrychleji si koupit samozřejmě, jo. Ale když do toho nechceš hodit prachy, tak hrát prostě, no. A doufat v dobrý skiny a rozkraftěvat je. Proto jsem se tě okno hnedka ptal vlastně, co děláš v zimě, protože mi bylo jasný, že buď řekneš jeskyně nebo oceán, což ani jedna z těchto věcí není úplně dobrý nápad, protože v zimě na povrchu je actually hodně věcí, co můžeš dělat a v jeskyních je mnohem větší zima než na povrchu. Ale jako jestli k tomu máš nějaký své důvody, tak chápu. Jenom v zimě je tam Klaus, že jo, můžeš zabít Klauze, farmit McTusky. Nevidím důvod v zimě být v jeskyních, když v létě v jeskyních být více, ale jestli máš trávit bázi v jeskyních, tak chápu, že chceš trávit čas v bázi v jeskyních. Rozhodně to je možnost. Nesraná na server, je to super, jsem rád, že funguje. Jsem rád, že tam nejsou žádné problémy, protože nevíme, jestli nevzniknou ještě nějaké. Tak, každopádně jsme tady. Každopádně jsme tu. To je kokot, to je takový idiot. Já jsem se lekl. Já jsem neumřel, já jsem se jenom, ty vole, tak extrémně lekl. Já jsem ho nečekal, já jsem se tak extrémně lekl. Neumřel jsem, jo, mám plný životy skoro. Ve mě hrklo. Ve mě tak hrklo, ty vole. Takovej jumpscare jsem dlouho nezažil. To je debil. To jsem neviděl. Do jeskyně radši na podzim v létě, protože v létě jsou wildfirey a v jeskyních nemůžou být. Yeah.
Co se fakt zlekl. Kokot hlupý. Tak teď si ho vychutnám, vole. Teď si ho vychutnám, hajzla jednoho. Přes léto nemusíš mít termál v jeskyni. Ano, ani nachlazenej, ani teplej. Protože tam je akorát teplota jak na podzim příjemně. Je tam příjemně. To co děláš? Jo, jasný, on nebyl stamnutej. Dobré, nečtu chat už. Nečtu chat, jdu tryhardit. Přečtí mě, na to máte jiný emotikon. Nás distraction. Nemusíte psát přečtí mě. Máte tady distraction emote. Sem koukej se jmenuje. Funguje tap, jo? Pokud máš ten emotikon, pokud máš ten extension, tam funguje tap. This is the moment, tonight is the night. When I hands up, I can feel it now. Když jste čete hands up, můžete použít vibe emote. This is a moment, this night is the night. Typno se ten jumpscare, nemusíš děkovat? Tak nebudu děkovat, okej. Okay. Tak si byli šprdel. Co ti na to mám říct? Sorry, to mi ujelo. To přišlo v tu chvíli vtipné. V tu chvíli mi to přišlo vtipné, ale jak se to řekl nahlas, říkám, ups, to mohlo znít toxic. Mám být extrémně toxic. A říkám, mám se omluvit, nemám. Trošku spanikařil. Moc Don Starvka už na mě. Moc Don Starvka. Jsem pak toxic. Ach jo. Ještě, že to nebyly poslání peníze. Ještě, že to nebylo na poslání peněz. To už by bylo moc. To už by bylo za mojí hranicí. Máš moc adrenalinu? Spíš moc kofeinu. Jelikož jsem si lupil Mad Monk před streamem. Takže mám hodně energie. Ten počíná ten Red Bull s máslem. Man Mongini Vaskamaník nefunguje, bohužel. Bohužel, nefunguje to. A já nevím, jestli budu chtít jako... I kdyby mi napsal, nevím, jestli bych chtěl propagovat Mad Monk mladším. Jelikož mě kouká hodně mladších děcek, nebo mladších diváků, nechci říct děcka. Nevím, jestli jim chci propagovat kofein. I když propagoval jsem tu jednou pivo, že jo. Au. Takže asi jako, asi je to fuk, no. Je to rozhodně lepší, jak to pivo. We go back, this is a moment. Ale já ho používám, no, hlavně když chodím na noční. Hlavně když chodím na noční, tak ho používám. Bych bez toho asi nedokázal fungovat. Když jdu na noční a pak vyjdeš ty normální práce, tak to mám tak dva Mad Monky většinou. Abych to přežil. Nebo ne přežil, já to nemusím přežívat, ale abych to zvládl. Tam je kofein jako hnací pohon. Máš radši Vese nebo Wormuda? Nevím, tvoji mámu třeba. Nevím, asi ani jednou, hele. Mě potom neskutečně bolí hlava, než se zvykli na tu dávku kofeinu. Walking cane! Medjaj! Woo! To je dobrý, velmi dobrý. Zas mám plný inventář, vole, to jsou problémy.
teď mě oko. Já to byla s tím, že nepiju kafe, no právě. To je rozhodně tím. Jako vem si, že v Medmongu je ty vole kolik kofeinu? 155 mg kofeinu, kafe má většinou 40. To, je šest, to jsou 4 kafe, když máš nějaký slabší kafe. 40 mg. Takže je jako silná koňská dávka. Jako pokud člověk má jako nějakou extrémně fyzickou práci a nebo potřebuje prostě zůstat vzhůru nějakou dobu, tak ten Medmong je super na to. Ale člověk by to nesměl neměl by to přehánět, neměl by to brát hlavně večer, protože pak potom nemůžeš spát. Takže je třeba to brát s rozumem. Třeba přítelkyni z toho pálí žáha, z toho Medmongu. Ona chodí na noční, tak jsem říkal, hele, to možná může se ti hodit. Že tím, že ona chodí na noční. Ale pálí z toho žáha, když má moc kofeinu, takže to taky brát nemůže. Nebo nechce kvůli tomu, co chápu. Ale já si nepřijde, že by byl nějak extra energický. Ono je to kofein, no takže záleží, co s tebou dělá prostě, no. Tablet z hlavy. A já jsem to ani necumlal, já to prostě nahrubo koušu, já to prostě vezmu. Protože mi to extrémně nechutná. Extrémně mi to nechutná ten bonbon. Já mám u Medmongu i to přeplatné, no. Teďka někdy by mi to měli zas posílat. Nejvtipnější bylo, jak já jsem byl v té zásilkovně, tak kolik Medmongu chodí, to je celkem hustý. Těch Medmongu chodí fakt jako dost přes tu zásilkovnu, minimálně do našeho depa. Chodí toho poměrně hodně. Říkám vždycky, je Medmong, a šup s tím do klece. Ne do pece, do klece. Jo, hembet, tohle potřebuji na čerstvou hembetu. Tak, musíme najít stanici. Jdeme hledat stanici. Tomu si dám sklenici vody. Nevím, proč to napadlo. Tam lody, nevím, s kama teďka je. To není Twinky Little Star. No, oh, whatever. Mě už hrabe trochu. To je ten dopamin. Jako, berte to ale pozitivně, tím, že já furt začínám ten hardcore znovu, tak já pokaždé dokážu ten hardcore stejně rozehrát. Což jsem dříve si nedokážu představit, že bych prvních 10 dní jako šel do ruin, zabil Guardiana, Nightmare Verpiga, ještě z toho získal recept na židli a pak v klidu odešel do 15. dnu na povrch, jako. To je pro mě jako extrém. Šli panenky silnici, to je ta melodie, ano, máš pravdu. Sice nevím, co to je za písničku, v životě jsem ji pravděpodobně, no, dlouho jsem ji neslyšel, ale nevím, proč je napadla. Ale každopádně jsem rád, že máme Volkinka, ne? Praktis, je to tak. Praktice max perfecte. Dětská říkanka. Nevím, proč se mi vybavila tím pádem. Vůbec nevím, proč se mi vybavila. Fakt jako nevím. Tam nechcu. Já úplně necu. Bo jsi přerostlé dítě? Man child, chceš říct? Trošku. Trošku, já jsem na to trošku hrdej. No ne hrdej, ale jak mi to nevadí. Vůbec mě to netrápí.
Skoro jsem teďka řekl, že všechno bude v pořádku. Bím tady, jsem tady celkem dost pronásledován a... Málem ze mě vypadne, že všechno bude v pořádku. Je nevymlátím asi, co? Jako mě by se hodilo je vymlátit, ale... Oni jsou tři. Jak dlouho je fáze ještě? Jo, teď je ta... Calming fáze, ne? Není teďka prepare fáze, ne, to by nedává smysl. Teďka bude končit někdy. Každou vteřinou. Snad každou vteřinou. Jo. Já se právě nechci dělat ještě to, nechci plýtvat kaktusy. Nechci ještě plýtvat, protože vím, že se budu ještě dělat insane kvůli tomu, kvůli Verpigovi. Takže nechci plýtvat. Ale ty kaktusy chci opéct. Jak dva terorbíci? Kluci. No, zmizni. Zmizne, že jo? Zmizneš, nezmizneš? Dobré, už zmizel. Dobré, jdem opravit stanici. Okej, okay, že pryč. Ne, ohniště mi skončilo. Dobré, unajme Verpiga, je tráva, dobré, to vyřešíme, v pořádku. To vyřešíme. Mně nepadl modrý džem vlastně, zelený džem, že? Vůbec nepadl. To bych chtěl ale slevnit. Najdu tady někde zelený ten. Zelený, to je červený. Tady je zelený, ne? To je žlutej? Já tu barvu teď nepoznám, ty vole. To je žlutej, si myslím. Jo, to je žlutej. To je prázdnej. To je zelený. Fajn. Fajn. Děkuji, kuci. Máte to u mě. Au. To jsou trable. Já nevím, co mám dělat. Ne! On mi dopere. Už jsem... On mi napravil do té stanice. No najzl mi napravil do té stanice. Jaký prostě napral. Když jsem tam prostě nestál. Ty mohl bránit vlastním tělem? No nemohl, protože já jsem byl daleko. On se před ní zastavil a pak se znova rozjel. A místo aby se rozjel do mě, tak se rozjel přímo do proti té stanice prostě.
Idiot. Se nedá nic víc říct prostě, no. Spavnuje se tam opice, takže to, co... Spavli opice, tak... Tady by měla být už ta opravená. Teď tímhle směrem by měla být opravená. Už je to dost... Už je to... Já ho vidím. Vidím ho. A sedím si na noze. Dva terorbíci zase. Mi neříkej, že to nikam nevede. Ona bude v těch druhých ruinách. Ne. Zase využiju hrozně moc na opravu. Tady to už nevede, nebo může to víc ještě starýma? Co myslíte? Může to starýma víst? Jaký, mám tady nějaký Don't Starve elitisty? Jaký si myslíte, že to je to? Pravděpodobnost. Myslíte si, že to tady má někde ještě povede dál? Jestli mám tohle opravovat? O to se mi jedná. Jsou dva ty bishopové, dobře, tak jdeme po dvou, no. To bylo Worf. Dobili jsme hromadu soch. Hned tam končí mapa, takže tam moc místa není. Těžko říct. Reálně těžko říct. Dobré, já to opravím. Pojistím, já to dopravit. Já to opravím a vycraftím, co můžu.
Ne, běž se tam podívat. Fajn, já tohle opravím, udělám si armory, věci a půjdu tam. Klidně tam skočím. Klidně tam skočím, jen ale chci tohle dodělat. Já jsem dost daleko. Jako beru zisk Nightmare Fuelu, prostě vím, že jednou ceny dělat budu, takže to, že ho nafarmím teďka, vlastně nic ze skutečnosti nezmění. Jen se bojím, že se mi zkazí ty kaktusy, no. To nestihnu. Už máš židli? Jo. Už mám židli. Aspoň myslím, že v tomhle světě mám židli. To vykástím. Já tady mám prostě světlo, ať se můžu rozhodnout, co tady zůstane na pospas. Já se to stejně budu vracet. Asi. Budu se to vracet? Budu se to muset vracet? Nightmare Fuel mám. Living Lock, proč? Protože zelená stavka. Jak proč Living Lock? Ten to můžu nechat. Ne, to ne. To bude hodně toho. Bude hodně Nightmare Fuelu aspoň. Beru to pozitivně. Problém je, že já všechno neunesu prostě. Já všechno neunesu. Já ještě nemám Starskyho. Počkat, nenechal jsem Starskyho. Počkej, měl jsem v tomhle světě Starskyho, nebo jsem v tomhle světě neměl Starskyho? Já v tom mám bordel. Měl jsem v tomhle světě Starskyho? Měl, ne? Nebo to nebylo v tomhle světě? Měl, že jo? Jsem jenom někde nechal. Si říkám, ty vole, že proč to neunesu? Protože já se tu pak nechci vracet, ale já sem ještě zajdu, abych vám udělal radost. Tady by měl ležet. Protože já potřebuji na povrchy ty džemy, no.
Wow. No a kde je ten trouba? Kde jsem ho nechal? Jo, tady na mapě, ale... Aha, tady, ono to splývá, jasně. Já jsem tam nechal lightbulby, aha. Na zemi. Tohle padají džemy vlastně, že? Ne! Misklik. Potřeba zelený džem. A mě asi už nepadne. A já nemám trávu na další kladivo. Tak tohle jsou věci na zlato. Ten verpik je daleko. Ne, nebyl jsem tam ještě. Teď se tam jdu podívat. Teď tam jdu rychle skočit. Není to tam. Víte, co bych pro vás neudělal, riskoval jsem svůj smrt tím, že jsem tam šel. No, hlavně Starskyho. Dobrý, jdeme zpátky, Verpik je na řadě. Můžeme si udělat nové maso. Že to je v pohodě. Takže na řadě je Verpik. A po Verpigovi buď uděláme ještě otočku do ruin. Ale už jako mám toho celkem málo, mám jenom dvě helmy a tři armory. Mám radši tyho helmy než armory, ale tak ty armory mám spíš kvůli Crab Kingovi. A najmer Verpik, nějaká helma padne už na Verpiga, že jo. Running across someday. Tohle se mi zkazilo, to je můj heal. Tohle je moje sanity, no musím si pohnout. Když se tohle zkazí, tak... Já úplně nevím, kde seženu zelený houby, protože ty lesy nemám ještě objevené. Nemám objevený zelený les, takže... Pokud ten kaktus ne to, tak... Budu muset najmé Verpik a řešit jinak san... Budu se muset vrátit sanety nějak. A je... nevím jak teďka. A už je den 11. Ale v runách už jsme byli.
Škoda to je opravené stanice, musel jsem na to použít 12 těch tulesajtů. No, kdybych nemusel použít 12 tulesajtů, tak by to bylo mnohem lepší, ale tím, že se jedna stanice rozbila, nejde nic. Je to, že máš den 10, a jo, počkat. Na co narážíš? Na avkování nebo na to, že jsem umřel na to rodbíka? To se taky rozhodně dneska stalo. Jako můžu tohle uvařit, kdybych potřeboval. Kolik tady mám ještě? Tady už moc času není, že? Myslíte si, že to stihnu s tím kaktusem? Za to vydržím. Musíme si pohnout. Deset z deseti klip, to se někam uložím. Já ho nevidím, mě načítá. Dobré, vyšlo to. Jako pravděpodobně to je málo. To je sanety. Pravděpodobně to je dost málo, ale to nevadí. Tak na něj vidím. Co? Teď to bylo po třetí? To bylo actually po třetí. Okej, okay, tam byla zeď. No, but to be happier, I want you to be happier. Možná protože to byl, to nemá vliv na to. Tyva za zeď. Já jdu pryč od těch zdí trochu. On podle mě, když trefí zeď, tak se mu to resetuje. To je teďka pošleté. Ale trefil mě, takže. OK, asi mě trefil. Červíci. Červíci. Možná když je trefí tím úderem. Se totiž nedá ani uspat ten verpik. To mi zregeneruje. No,
Tenhle fight je tak super, jako mě taky baví tady tenhle fight. Není úplně nejlepší, nejlepší z celého Don't Starve, to be honest, ale... Tež mě baví ten fight. Tež mě baví. Jo, zkusím naagrovat na ty červíky. Tady tímhle úderem. Bohužel musím, dochází mi saneta. Už se mi vyhýloval. Trefo! Yes, trefil ho. Yes. Yes, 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 nice. Akorát nemá úplně zájem o červy. Ty vole, dost. Mě ho teď na foku zabaví. Červ down. Červ down. Hlásím červ down. Jdem. Let's ham. Hajzl jeden. Salabovám s tou sanitou, že mi nevíde. A už je v té fázi, ok. Už je v jumping fázi, to znamená, že už teďka ten fight bude poměrně rychle. Teď už to půjde rychle, musím si ale dávat bacha, že on se hodně rychle zvedá, jako třeba teď. Ne, dobrý. Teď to ještě teda z těchto hitnout, dobře. Přesně tohle dělá. Lagisek, tupej. Zbožňuju saving lagísky. To je moje specialita. Máme ho. OK, máme zase... Den 13, no. Máme zase to, co jsme měli. Říkám, že už to není tak těžký tady tenhle benchmark, no. Když se fakt snažíme. Já se fakt lepším, no. Tady na to. Nechci se chvástat, ale fakt se lepším. Ještě, že má furt ten sanity, ten člověk hlavně jí lootuje. Mě se chvástej? To není slušné. Že tě pochválí? Neviděl jsem Club Grida. Nepochválí. Kdybych viděl Club Grida, tak souhlasím s váma, ale Club Grid nebyl. Ver Club Grid prostě. Když máte možnost si ho poctivě zaspamovat, tak to nikdo neudělal.
Jo, říkám nepochválí, a jo, jasně. Můžeš kopírovat to, co říká Kova, nemusíš to vyloženě vidět, ale můžeš to skopírovat. Ale jak to teda máme? Máme dva armory, co myslíte? Stačí to? Nebo se mám vrátit do těch ruin? A jít tady. Jít tady ma. Co myslíte? Co myslíte? Vy, co jste ještě aktivní, vás můžu trošku probudit, co myslíte? Mám jít zpátky do ruin, nebo... Já už nemyslím. Jo, jdi zpátky do nadejím bídu. Dragonfly killing time. Dragonfly teďka nebude. Dragonfly nezabijím hnedka po Nightmare Verpigovi. Dragonfly zabijím až v zimě. Až po Klausovi. Já škoda, jestli nemůžu přepnout mapu, mě by zajímalo, jak vypadá mapa na povrchu. Já si to totiž nepamatuju. Ona mi splývá. Tak, já už klimbám při Ruins ASMR. Kolik je? 21.12, teda 21.14. Ne 21.12.